Země pod vašima nohama. Není tak pevná, jak se zdá. Je živá. Věčně v pohybu. Někdy se hýbe tiše, pomalu, ale někdy se utrhne. Ve velkém. Jako v Maršově roku 1967. V Maršově jsem poprvé slyšel jako dítko školou povinné. Takže poprvé jsem byl možná na Maršově v roce 83. A přiznám se, že to na mě působilo dost stísněji, když jsem tam právě viděl ty zarostlé ruiny a opuštěné stavení a pozemky zanedbané. Tak je to dost takové děsivé a stísněné, když si člověk uvědomí, že jsou to místa, kde byl život, kde to bylo v plném rozkvětu a potom nějaké vydatnější deště a nastanou takové sesovy, které by nikdo nepředpokládal. Jakým způsobem vlastně toto město pracuje s těmi sesovy? Tak monitorujeme to prostřednictvím našeho odboru životního prostředí, který nás upozorňuje vždycky na některý svah, který se dává do pohybu. Občas přijdou i občané, ale pokud by tam mělo dojít k něčemu rozsáhlejšímu, tak je to problém, protože nejenom Maršov, ale my tady na území města máme další lokality, které jsou ohrožené sesovy a tady tímto typem eroze. A už dlouhou dobu mluvíme o tom, že je tam potřeba provést nějaké opatření, drenáže, aby se to odvodnilo, aby se ten svah nějakým způsobem stabilizoval. Ale nic konkrétního se neděje. Fyzicky vím, že nějaké drobné úpravy se tam dělaly, co se týká drenáží, ale nic zásadnějšího. Ovšem to taky souvisí s tím, že prakticky k žádnému sesuvu tady výraznějšímu v posledních letech nedošlo. Zaplať pámbu. Varuje nějak město ty nově příchozí, nebo má na to nějaké páky ohledně těch sesuvů, které sice můžou dlouho, jak říká jeden z místních, spát, ale potom se zase probudit? Teď v poslední době jsme tam řešili vlastně jednoho vlastníka, který tam koupil stodolu a chce ji přestavět a přistavět, tak aby tam mohl mít rodinný dům a požadoval právě od města nějaké pozemky. My jsme se tomu delší dobu bránili, jsme mu to nechtěli prodat ani vysměňovat právě s ohledem na to, že v podstatě to vnímáme jako trošku rizikovou záležitost, aby přibývalo obyvatel na Maršově, protože kdykoliv se tam může zopakovat, ať už v tom tehdejším rozsahu nebo v nějakém menším, nějaký sesuv a budeme řešit, co s tím. Takže jsme tomu se snažili bránit a rozmluvit o tom vlastníkovi, ale on byl pevně rozhodlý, že tam prostě chce stavět, tak jsme nakonec ustoupili a vím, že my to v této fázi spíš než z hlediska toho sesu, to vnímáme z hlediska tlaku na infrastrukturu. Tím, že tam momentálně přibývá lidí, tak oni tlačí na vybudování infrastruktury. Jasně. Ale nedovedu si představit, že bychom tam měli budovat třeba vodovod. No, za prvé sesuvné území a za druhé vůbec ta vzdálenost, kde bychom se mohli napojit na nějaký stávající vodovodní řád, tak to by byla investice v rozsahu desítek na listovek milionů korun. S tím, že to je prakticky nenávratné. Takže dneska jsou tam studny a to samé kanalizace, to je prakticky neřešitelné i pro město naší velikosti, protože na tyto záležitosti nejsou žádné dotační tituly, nic. Myslím si, že pokud by se tam stěhovalo víc lidí, tak to místo ztratí svoje kouzlo. A ztratí ho právě i pro ty lidi, kteří tam dnes bydlí, protože je tam klid a zvolili jakýsi možná únik z civilizace, aby tam našli svůj klid, tak ten by tam už pak nebyl. Nicméně třeba taková turistická infrastruktura tam vypadá na velmi vysoké úrovni. Tak my jsme právě i s ohledem na to, abychom trošku okolí Uherského Brodu zatraktivnili, tak jsme si předloni jsme otevírali naučné stezky, z nichž jedna vede právě na Maršov. A právě díky tomu, že je to takové jakési téměř nebo dlouhá desetiletí bohem zapomenuté místo, kde ta příroda vypadá ještě nedotčená a je tam klid,
tak to láká samozřejmě všechny cyklisty, běžce, turisty na výlety a je to opravdu tam, když člověk přijde, tak si připadá jak v jiném světě.